Renesanční bílá věž, která teprve nedávno prošla rozsáhlou rekonstrukcí, láká v těchto dnech na nový prohlídkový program. Tak návštěvníku na Bílé věži teďka připomínáme význačné jubileum, a to je 150 let od bitvy u Hradce Králové. Máme nový prohlídkový program, který se této tematice věnuje s názvem Königgrätz 1866. A je určen pro všechny věkové kategorie, jak pro dospělé, tak pro děti. Děti si tam můžou na dotykových obrazovkách skládat skládanky, věnovat se různým kvízům a dozvědět se něco o samotném průběhu války, ale nejen o průběhu, ale i o vzniku, o příčinách a i následcích. Prohlídka potrvá až do samotného výročí, to je začátkem července. V novém nasvícení se návštěvníkům ukazuje také unikátní skleněný model Bílé věže. Ten byl doposud nasvícen do jedné barvy. Nyní vás ale ohromí celou škálou barevných odstínů.